Haribol. Now we are continuing Prema Bhakti Chandrika. Budeme pokračovat s Prema Bhakti Chandrikou. Narottam Das Thakur is explaining the way of bhakti. On vysvětluje způsob bhakti. Now he is describing the practice and at the same time he is purifying our knowledge. A tu samou chvíli, jak nám to vysvětluje, tak očišťuje vlastně naše vědomí. মহাজনের এই পথ তাহে হব অনুরত পূর্বাপর করিয়া বিচার সাধন শরণ লীলা ইহাতে না কর হেলা কায় মনে করিয়া সুসার অসৎসঙ্গ পরত্যাগ ছাড়ো অন্য অনুরাগ কর্মী জ্ঞানী পরিহরি গুলি কেবল ভকত সঙ্গ প্রেম কথা রসরঙ্গ লীলা কথা ব্রজরসকুলে. There he explained about practice and the tendency. Ten nám vysvětloval o tom praktikování a o sklonech. We have very strong attachment for this external world. That means for this material world. Tomu vnějšímu světu nebo materiálnímu světu máme silnou připoutanost. We have to be here in this material world. Musíme v tom hmotném světě být. Like a water drop on a lotus leaf. Asi tak jako voda, která kápne na lotosový květ. We have to accept everything. Musíme přijmout všechno. But we have not to be attached with this all. Ale nepřipoutat se k tomu všemu. When we are here in this material world, without this all, we cannot live here. Když jsme v tom materiálním světě, tak bychom bez všech těch věcí okolo ani nemohli žít. To continue our life, we have to accept this all. Aby jsme mohli v životě pokračovat, tak musíme všechno přijmout. But if we will be attached with these, then we'll get problem from this all. Ale jestli se na tom budeme ulpívat, připoutáme se k tomu, tak s to budeme mít problémy. Sometimes this attachment becomes addiction. Z té připoutanosti se někdy může stát až závislost. And addiction is very, what to say, very dangerous for our life. A závislost, jak to říct, je velmi nebezpečný pro ten život. We should not be addicted with anything. Neměli bychom být závislí na ničem. Only one addiction is good. Jenom jediná závislost je dobrá. Addiction for Krishna. A to je závislost na Krišnovi. Addiction for Mahamantra. Závislost na Mahamantře. If you will get this addiction, then you have no need to do this. Budete mít tuhletu závislost, tak Then it will continue automatically. But first of everything, we have to be careful that we will not get any attachment or addiction from these material objects. Ze všeho nejdřív musíme si dávat pozor, aby jsme nezískali připoutanost nebo závislost na něčem z toho materiálního světa. How we can continue our bhajan path? Jak můžeme pokračovat naší cestou bhajanu? We have to search the way by ourselves. Musíme hledat tu cestu sami. Narottam Das Thakur, he said no. Narottama Das Thakur říká, že ne. There has way, and our previous acharyas, they showed this way. Ta cesta už existuje a ty předchozí učitelé nám ji ukázali. Only we have to follow their footsteps My musíme pouze následovat v jejich šlepích with strong dedication. se silným odhodláním. That will follow exactly the footsteps. Tak budeme následovat přesně ty jejich kroky našich učitelů.
sometimes we are doing that, we are following so many things Někdy at the same time. se stane, že najednou následujeme spoustu různých věcí. But if we'll follow at the same time so many things, Ale jestliže v jednu chvíli then následujeme it will make a tolik hodgepodge věcí, in your mind. tak nám to dá v hlavě guláš. Kitchery. Nám to v hlavě kyčí. Then you'll not get taste from anyone. A pak vlastně z žádný z těch věcí nezískáme tu chuť. Maybe you cooked various kinds of subjects, very nice, sweet taste, Třeba byste mohli vařit spoustu very nice taste. velmi chutných druhů zeleniny. All they have different tastes. Takže z nich má nějakou zvláštní chuť. All they have different taste. But if we'll make them in one bowl, mix them all, A když je smícháte všechny v jednom hrnci, then you will never find, then you will never recognize which taste is for which subject. tak nikdy nezjistíte, která z těch zelenin je vlastně Is chutná. not? Není to tak? Same things will happen with our sadhana. A s naší sevenou to je to tež. At the same time, we are following so many paths. Když vlastně zároveň následujeme That's těch why- různých cest, We are not getting the real taste which we are following exactly. tak tu pravou chuť toho, co následujeme, vlastně nepoznáme. Then we have to be careful about these footsteps to whom I am following. Takže musíme být velmi opatrní, čí šlepě vlastně budeme Narottam Das následovat. Thakur, he said this, Mahajaner jai patho tahe hobo nurato purva paro koriya vichar. Narottam Das Thakur řekl, Yes, we have to follow their footsteps, but very carefully. musíte následovat jejich stopy, ano, ale velmi opatrně. We should not lose these footsteps to whom we are following. Nesmíte ztratit ty stopy toho, koho nás Because in this sadhana path, so many previous acharya, protože po téhle cestě bhakti šlo They tolik went. předchozích učitelů to their target ke svému cíli. with various kinds of moods. Is not? A každý tam šel v jiné náladě. We have not to think before Sriman Mahaprabhu. After you will think about this path, after Sriman Mahaprabhu, then you will find so many acharyas. Nemusíme ani myslet, co bylo před Chaitanya Mahaprabhuem, jenom po When Chaitanya Mahaprabhu he Mahaprabhuovi, opened this path, kolik bylo pure učitelů, bhakti path, on otevřel tu cestu čisté bhakti, which is going to Nikunja Kutir, které jdou do but in Prabodhananda Saraswati Pad he said that Yo margavata dura shunnavata ihaja balavat kantaka jyoti durga mithyartha brahmaka yah shapati rasamayananda nishchandaka sadhya pradyastayam prakatita mahima snehvan haritguhaya sajayati navaddeepa dikya pradita. He said that this path was before Sriman Mahaprabhu also. On říká, že ta cesta existovala už před Chaitanya Mahaprabhuem. This path is not really started by Sriman Mahaprabhu. It was there. Cesta jako nezačíná ve skutečnosti od The Chaitanya. path of bhakti. Path of bhakti with some realization and with some relation. Ta cesta praktická s vztahy a s With deep pochopením attachment with Swam Bhagavan. a s hlubokou připoutaností k Pánu Bhagavanovi. But it was really very difficult that time before Sriman Mahaprabhu. To existovalo už dřív, Very ale před difficult to Panem Chaitanya go through this path. to bylo velmi těžké tuto cestu následovat. It was uncleaned, Nebylo to tak full of jasný, thorns. nebylo to tak jasné, nebyla to čistá cesta, byla to na trnu, But he made it clear for all the Kali people. ale Chaitanya Mahaprabhu tu cestu vyčistil pro všechny lidi věku Káli. It was really hard. But he lightened this path with his own mercy. On tu cestu osvětlil svojí vlastní milostí And he made it easy for all the jivas a udělal tu cestu jednoduchou pro všechny duše, who want to go there které se to přejí the Nikunja Kutir. jít do They should follow Nikunja. this path. Všichni měli následovat tuto cestu.
After Srimad Mahaprabhu, through this path, so many acharyas, they went and they received their siddhis, perfections. A po pánu Čejtanyovi šlo tou cestou spousta učitelů a dosáhli toho cíle a získali siddhi. Získali By their sadhana. díky své sadhana. We have not to search in the scriptures how we should do this, Nemusíme ani hledat how v we písmech, can do this. jak to dělat, nebo jak to můžeme dělat. All the acharyas, they describe their realization and experiences for us. Všichni ti učitelé to popsali ve svých knihách a vysvětlili nám. Only we have to follow their footsteps, Jediný, co máme udělat, je následovat jejich kroky, how they achieve their goal. jak dosáhli toho cíle. But very carefully, we should not miss Ale, our own acharya. ale velmi opatrně, neměli bychom If we'll miss this footstep, then we'll go in another direction with another move. nesmíme ztratit ty stopy těch našich učitelů, protože jinak můžeme vyrazit špatným směrem. Then the taste from our bhajan will never get. A pak nikdy vlastně ten náš bhajan nezíská tu chuť. That's why he said, Purva Parakurya Vichar. You have to follow them, but very carefully. On říká, musíte je následovat, ale velmi opatrně. You have to think about this. Musíte o tom myslet. You have to go in this way very carefully. Musíte jít po té cestě velmi opatrně. When you'll follow them, then time to time you will get advanced and you will achieve your siddhi. A když tou cestou půjdete, tak po čase postoupíte a dosáhnete těch dokonalostí. And at the same time you have to follow their footsteps and you have to do your sadhana as meditation, sadhana, smarana lila. A zatímco jdete tou cestou, tak musíte ji vykonávat sadhanu ve formě šravana. Meditate about the pastimes, Meditace o kratochvílích, meditate about his glories, o kratochvílích slávě, meditate about his katha, o jeho příbězích about his holy name. a o jeho svatém jméně. Because by this meditation, by this smarana, one can get this theme in their mind, which they will see, which leela and pastimes, which mercy. After they will get very near of their target, Díky té meditaci se nám vlastně ta témata zjeví v mysli. To nás then přiblíží it k will tomu come automatically. Přijde to automaticky. Shivan mukhe heju hadau shayame vaspuratada. When they will follow and they will meditate about this, Když budou následovat ty stopy a zároveň then meditovat, sadhaka will get these blessings tak získají požehnání. and then it will manifest automatically A automaticky se by themselves. We have not to manifest, we have not to speculate. nemusíme my něco manifestovat nebo spekulovat, ono se to samozřejmě. It is very important for our bhakti sadhana. To je pro naši bhakti sadhanu That's why důležité. we have to practice very carefully. Z toho důvodu musíme praktikovat That's velmi why opatrně. we're doing this all chanting Mahamantras, Proto děláme všechny ty zpěvy Mahamantry, putting tilak, dáváme si tilak, accepting kantimala přijímáme kuntimalu, and chanting mantras zpíváme lidské which we mantry, can receive from Sri Gurudev. mantry, které můžeme získat od It is all like a practice. To je všechno praktika. But when the mercy will flows from them, then sadhaka has to not to continue this all. Jakmile tam začne proudit ta milost, tak už se But tak then nemusí also, dělat všechno tohleto. it will be continued by themselves. Ale bude to pokračovat dělat sám od sebe. In Srimad Bhagavata, it was said that Atma Ramascha Munayor Vedkantha Purakrame Kurvantahi Tukin Bhaktim Ithyam Bhuta Gunahari. When sadhaka will get this perfection, that means siddhi,
Říká se, že v tom verši, když sadaka When dosáhne sadhaka dokonalosti, will achieve their goal, dosáhne svého cíle, then they have not to do this all. tak už všechny tyhle ty praktiky dělat nemusí. But then also they are doing, Ale dělají je i tak. but that is manifesting by this all. Sadhaka is not doing this. A to už je vlastně, že se to manifestuje samo, to už to nedělá ten sadaka. Because that time this all things, meditation about Prabhu, Tyhle věci, meditace o našem chanting the Pánovi, holy name, zpěv jeho svatých jmen, serving Sri Krishna, služba Krišnovi, this everything, tohle it will be happen automatically. tohle He všechno has not to give his own effort. v něm děje automaticky, on už se o to nemusí nějak sám snažit. When this stage will come, then nothing will touch them. Jakmile se dosáhne tohle stádia, Even not the se vlastně result from prarabdhas, you know? Karma. Yes. Prarabdha, what you say in prarabdha, as prarabdha? From previous life, the result previous from life. previous Ale life is vlastně known Karma as from prarabdha. previous life. v tomhle stádiu už vás nebude ovlivňovat ani karma těch minulých životů. I'm telling you a very nice story of Řeknu vám one Siddha Mahatma, o tom krásný příběh o jednom Siddhovi Mahatmovi, velkoduši. that he got this siddhi On získal with Harinam. díky Harinámu. And Harinam is manifesting automatically A on his Harinam tongue. už se manifestoval automaticky na jeho jazyce. Tam zjevoval svatý jména. And one day, he was chanting Mahamantra Jednoho dne zpíval Mahamantra outside of his kutir. před svým kutirem. Then, he smells very bad. Cítil nějaký, Some bad smell is nějaký špatný zápach, tak k němu dorazil. came to him. And he was thinking, oh, from where this bad smell is coming? On si říkal, odkud je tady ten Nothing smrad, is here. nic tady není okolo. Then he realized that maybe someone is here in front of me, and from him or from her, this bad smell is coming. A on nějak pochopil, že možná je někdo před ním a od něho pochází vlastně, od něho nebo od ní pochází ten smrad. Then he asked, who are you? Tak se zeptal, kdo jsi? Again, he asked, who are you? Znovu se zeptal, kdo jsi? Then he got answer, yes. I am the goddess of chickenpox, Vishuchika. Chicken fox. Chicken fox. One disease, one skin One disease. disease. Aha, že dostal One odpověď, že disease, to je, it's known as že to je chickenpox. It's, bohyně vlastně nějaký The- nemocí. Neštovice možná. in Sanskrit, it's known as Vishuchika. Nějaká kožní nemoc. Asi Budou neštovice. neštovice. Then he asked, why you are here? A on říká, proč jsi tady? Why you came to me? Jsi ke mně přišla. Because you have one result from your previous life as prarabdha that you have to accept me. A ona říká, no, tvoje karma vlastně z minulého života je, že ty máš jako dostat tuhle nemoc, takže proto jsi Devotees, přišla they are za not tebou. afraid to accept this disease or some things. Pure devotees, because they know very soon Čistě they'll be oddaný se cured nebojí, by the mercy že of dostane Sri nějakou Krishna, nemoc. of Srimati Radharani. Then he said, okay, if I have this prarabdha, just come to my body. On říká, tak dobře, Come. no, jestli je to You are welcome karma, always. tak Yeah. pojď, vítej v mém těle. Then she said, yes, I tried, but I cannot. Ona říká, jo, já jsem to zkusila, ale nějak to nejde. Why? Proč? Also before I tried to enter your body, Už předtím jsem to but I was zkoušela failed. vstoupit do tvého těla, ale why? neuspěla jsem. Ale proč? Because you are chanting always Mahamantra. Protože ty zpíváš pořád Mahamantru. How I can enter in your body? Jak můžu vstoupit do tvého těla? While you are chanting Mahamantra, no one will touch you. Ty chvíle, co zpíváš Mahamantru, nikdo na tebe nemůže šáhnout. Okay. Now maybe I am chanting Mahamantra, but when I sleep, that time you can enter in my body. Říká, dobře, Yes. yes. Zpívám Mahamantru, ale když spím, tak můžeš vstoupit do mě. That time also I tried, but
No, já jsem to I zkusila. found that maybe you are sleeping, but your tongue is chanting Mama. Já jsem zkusila zlobit, ale stejně, když jsi spal, tak tvůj jazyk zpíval Mama. Okay, I'll give you a chance to enter in my body. Then he holds his tongue. Tak on říká, já ti dám příležitost By his hand, do mě těla, chytil si jazyk. and Vishnuchika, she entered in his body for some moments, but when he freed his tongue, then again she Ale jakmile pustil ten jazyk, tak ji hned musela jít ven. That is the power of Mahamantra. To je ta moc Mahamantry. Sadhaka has to get such kinds of perfection that always it will happen. Sadhaka musí dosáhnout tohoto druhu dokonalosti, jestli mu to bude pořád dít. Their mind always will be engaged. Jeho mysl bude neustále zaměstnaná. Their eyes always will for Krishna. Ten zrak bude That's používat, aby viděl Krišnu. They have to do. They not have to do. Their hands always will do Krishna Oni to Seva. budou dělat, oni to nemusí dělat, ale ty ruce budou dělat tu službu sami. In that way, devotees, that means the sadhakas, they will get this perfection. Tímhle způsobem odejmi nebo sadhakové When dosáhnou té will dokonalosti. continue, that means when we'll start our practice in that way, smarana lila, that means we have to meditate, Když začneme s touhle we have to praxi engage our mind with everything of Krishna, Swam Bhagavan. meditací, že zaměstnáme tu mysl ve všem u Krišnovi, Then all the senses will follow tak budou our mind následovat, and tongue. no, tak tu naší mysl budou následovat všechny smysly. And he, not us, very carefully. Do this very carefully. On nám říká, aby jsme to dělali velmi opatrně. We should not be lazy to do this. Nesmíte být líní to dělat. Yahatena korohala. That means you have to be very careful for this. Musíme být velmi opatrní. Then, asat sanga karo tyag charo anna anurag kormi gyani paripari dure. Again, he reminds us about the sangha. Opět nám připomíná tu společnost. Don't forget to leave the sangha of asat, Nezapomeňte opustit tu společnost nevhodnou. who is against the devotees, Těch, kteří jsou proti odaným. who is against Krishna. Těch, kteří jsou proti Krišnovi. We should not have their association. Neměli bychom mít jejich společnost. You have to live carefully their association also. A měli bychom si dávat pozor i na jejich společnost. And at the same time, the jnanis, the karmis, A zrovna tak bychom se měli vyvarovat gňáních a if we'll karmích. be attached so much with jnanis and karmis, then our mind will divert in that way. Jestliže budeme velmi se združovat s gňánými a s karmími, tak ta naše mysl se taky Maybe by the vydá. association, we'll stop our sadhana until this light. Díky této společnosti je klidně možný, že ta naše bhakti skončí. Že Maybe zasne to we'll světlo. stop our sadhana Zastavíme svůj to sadhanu get some heavenly pleasure. jenom proto, abychom dostali nějaký nebeský poklady. Get your association as pure devotees. Kevala Bhakta. Mějte společnost čistých oddaných. Who is pure devotee, from him you will get this same mood. Od toho, kdo je čistý oddaný, můžete získat tu jeho náladu. Then you can get this up by his association, Díky jeho společnosti se můžete by pozorovat. his bhakti. Because bhakta is always doing his activity Protože bhakta neustále with dělá devotion, with bhakti. své činnosti plné oddanosti. They are not doing anything with their effort. Oddaní vlastně nedělají nic vlastním úsilím. That means always this bhakti vibration will flow from them. Neustále z nich proudí
ta vibrace bhakti. when you will always stay in this bhakti vibration, Když budeme v této vibraci bhakti, then this bhakti vibration will work with you also. když se budete nacházet v té bhakti vibraci, tak ona bude pracovat i ve vás. Now, Thakur Mahasaya, he start to clarify Teď our nám to knowledge. Thakur začíná vysvětlovat. Which knowledge? We have some knowledge about our sadhana Máme nějaké poznání to get something in our o life, té sadaně, but it is něco not získat. really 100% of knowledge Ale to ještě není 100% poznání about pilgrimage. o poutních cestách. Tirtha yatra parisram kevalo moner brahm sarva siddhi govinda charam. We have this knowledge. If we'll go to the tirthas, pilgrims, then we'll get so many results. To víte, že když půjdete na poutní místa, tak získáte strašně moc prospěchu. But Narottam Das Thakur, he said very surprising things. It is all wasting of time. A Narottam Das říká překvapující sdělení, že to je vlastně ztráta času tam chodit. Why he said this in that way? Proč on to takhle říká? When scriptures describes us that if we'll go to the tirthas, then so much punya you'll get. Zatím, proč nám to říká, když vlastně v těch svatých spisech se píše, že když půjdeme na poutní místo, tak získáme tolik jako zbožného prospěchu. But Narottam Das Thakur, he just reject this all thinking. A Narottam Das Thakur to všechno vlastně You know, this zavaruje. all like wasting of time. Říká, že je to plýtvání časem. Maybe that will be good that you just stay at your home and keep your mind focused Říká, on Krishna. že by bylo lepší snad zůstat doma a zaměřit svůj mysl na Krishnu. Then they also can get this same result. A můžete získat ten stejný výsledek. Otherwise, you'll get some aparat. Protože jinak se můžete Some dopustit offenses. přestupku. Maybe you were going so many pilgrims, is not? Třeba vy jste šli na spoustu Vrindavan, poutních míst Navadvip. do Vrindavanu, Navadvipu, Purushottam Kshetra Puridham. do Jagannath Puri. But which result we are getting from there? Ale jaký z toho vlastně máme výsledek? I have this experience in my life that I have so many devotees Já mám zkušenost životní se spoustou oddaných, who just came back from Vrindavan kteří přišli Or z Vrindavanu nebo z Jagannath Puri. and they came to meet me in my temple. Přišli se mnou setkat. I asked, from where you are coming now? Říkám, odkud jdeš? Some will say from Vrindavan, some Někdo will say říkal z from Vrindavanu, Vrindavan. někdo říkal z Jagannath Puri. Then I asked, how enjoy this holy dham? A já se ptám, jak jsi to tam užil ve svatým dámu. Some will say, oh, Prabhu, you know, there has so much problem with the pandas. Někdo říká, tam s těma panditama to bylo teda problém. The Brijvasis, they are very tricky. A ty ličbási, ty jsou teda jako hodně vychytraví. I was really surprised. Before, always I asked them, then why you went to this holy place? Tak se jich ptám, tak proč tam teda chodil na to svatý místo? For what you have there? Proč? Co jsi tam jako chtěl? Why you went there? Proč jsi tam chodil? Yes, to take darshan. Abych dostal Then what you have ten seen? daršan, tak proč tohle říkáš teda? In Vrindavan, you have to see Srimati Radharani, Krishna. Ve Vrindavanu můžeš vidět, když je Šrimati Radharani je But Pán only you Krishna. took darshan of the Brijvasis. Přijel si daršan And who are very tricky? a připadají ti jako vychytraví. No. I took also darshan of the deities and the temples. Ne, já jsem si jako přijel daršany od božstev v chrámu. It was not really darshan. To nebyl pravý daršan. We can visit so many places. Můžeme We can navštívit visit so many temples. spoustu míst a spoustu chrámů, But this will work, will go inside our heart.
To odpověď do našeho srdce. If you want to get a nice rose, then you have to tolerate the thorns of the rose. Když chceme mít krásnou růži, tak musíme ale tolerovat i ty trny, který má ta růže. Get this, then you have to know there has thorns on the stem of this Když rose. jdeme utrhnout růži, tak musíme vědět, že tam jsou na tom stonku ty trny. If you just think about, oh, it will be very easy, then you'll get some problem with these thorns. Co se budeme myslet, že to jednoduše utrhneme a můžeme se In the holy places, from where you will get these best things in your life, na svatých místech, everywhere you will find these kinds of na thorns. svatých místech, kde můžete získat ty nejlepší věci ve vašich životech, tak tam budete neustále But you have narážet to na tyhle ignore this trny. all. Musíte o tom vědět. Sadhaka has to be very careful about these thorns. Sadhaka si musí dávat hodně pozor na tyhle trny. There's a very nice story about this Tirtha Yatra. Je krásný příběh o poutním místě Visit the Tirtha. pilgrims. This nice story of Maharaj Rahugan. Je to Maharaj Rahugan. One day, Maharaj Rahugan was a very famous king, Maharaj Rahugan byl velmi slavný král. and he had so much opulences, that means Aishwaryas, very rich, Měl tolik bohatství, byl tak bohatý, very scholar, velmi very učený powerful. a velmi mocný. And at the same time, he was very popular A zároveň byl velmi oblíbený for his all prajas. pro svých ponentů. His people, his Yes, his people subjects. in his kingdom. After a long time, one day Maharaj Rahugan, this thinking came in his mind, oh, now already I have passed 1/3, not 1/3, 3/4 of my lifetime. Jednoho dne mu přišlo na mysli, já už jsem vlastně prožil 3/4 života, But I did not do anything for Paramartha. a neudělal jsem ještě nic pro Boha. Maybe I have not so much time left. Možná už mi nezbývá moc času. Or what I should do Co bych mohl udělat? with this small time? What I should do? Už mi zbývá Get something best. málo času, co bych mohl udělat, aby to bylo nejlepší. Then he called the ministers, Tak zavolal své ministry and he asked them. a zeptal se jich. They have no answer. That's why the Maharaj called all the scholars Nikdo mu neodpověděl, tak zavolal všechny učence, who are scholar in the scriptures. kteří jsou učeni v těch spisech. Maharaj, he himself also a great scholar in scriptures, but then also he called the scholars pandits. On byl sice sám velký učenec, ale i tak si zavolal And he asked, pandity a zeptal se jich, how I can get the best perfection jak můžu získat tu nejlepší dokonalost in a little time. v krátkém čase, který mi zbývá. Short time. Short time, yes. Because I have not so much time left. Mně už moc času nezbývá. Then the Pandit they said, yes, Maharaj, you can visit the pilgrims. A Tirtha Yatra. panditi mu The říkají, holy ano, places. králi, měl bys navštívit ta The poutní holy místa. places. Yes. You can visit the holy places. And by visiting you can get so many things. A tím, že vlastně navštívíš ta poutní místa, tak toho získáš spoustu. But the real thing was that Maharaj, he wanted the mercy from Supreme Godhead. Ta věc je, že král chtěl The highest milost perfection od he wanted, nejvyššího Boha. but he did not clear this to the Pandits, and the Pandit, Ale they said, on to that- pořádně yes. nevysvětlil těm panditům. they just mixed this. Takže to vlastně smích. Only by visiting the holy places you can get your perfection. Oni mu řekli, že tím, že navštíví ta poutní místa, tak získá Then Maharaj, nejvyšší dokonalost. without wasting any time, he started to Ale visit než all by se the dál holy places. zdržoval, tak vyrazil na místo. One after one, one after one.
by incident, he met Jarabharat. Navštívil vlastně jeden za druhým In a forest. Before, Jarabharat was appointed as a Guard. guard for his Field. what you say? Field. Yes. But when Maharaj Hogan found that a Brahman is carrying a Kshatriya, then he started to cry, oh, maybe I lost this all what I have received from this visiting holy places. Si si uvědomil vlastně král, že ta nositka nese i Then he Brahmana. apologized to Jarabharat.